Někde tu musí být něco k jídlu. Jo, my dva. Kdo se chce mrknout s domí tlamy, co? Ne! To hodí! Mývrka! Tohle je fakt hnusný! Denně riskovat, abychom možná chytli rybu? Chceš jídlo? Nechci utíkat! Chci bojovat! Jak vlastně budeme bojovat? Nemám představu, ale vím, kdo jí má. Léta služby mě naučila, že tohle je vše, co potřebuješ ke splnění mise. Fotku? Vím, vojáku, dost statečný na to, aby tě následovali do všech nebezpečí. Chcete skončit? Ne, pane! Ale dáchnul bych si. Žraloci na tuleně chystají pást. Když nepůjdeme na sardinky, umřeme hladem všichni. A můžu snížit dva? Tolik tuleňů, do kolika umíš počítat? 7 tuleňů! Letos na podzim? Najdeme způsob, jak mě zastavit! Potřebujeme velkou paletou sílu. Hodinky! Kvůli synchronizaci. A co je to? Vám vyrazíme! Spadnou čelisti! Seal Team, pár správných tulení. Musíme si kryt záda. Děj se co? Co? Děj. V kinech od 28. října. Miluji. No, ten krab nesnáším. Doslova to písmene.